Ahoj, já jsem Maki, vítám vás dneska jsou u Robloxu, dneska tady hraju nějaký ice cream, nevím něco, simulator. A pointou je, že ano, mám tady Bendu, chtěla se se mnou zahrát, ale pointou celý této hry je kupovat zmrzlinu a prodávat zmrzlinu, což já jsem chvilku teďka hrála, protože jsem to potřebovala okouknout trošku, takže už mám jakoby 100 coinů a jdem tady pro tuhle tu růžu, je sama hrovnou kliknu na těch 10, nevadí. Máte tady druhy zmrzlin a ještě se nám tady budou otvírat hezky a samozřejmě můžete si zvolit, jestli chcete koupit 1, 10 nebo 100. Zatím mám stále malý tácek, takže si můžu dovolit pouhých 10 a tady u tohohle toho týpka to pak budem koupit, si tady kupujem větší tácky. Já mám tady ten základní, kde se vyjde jenom jedna a za těch 200 se už dají dát 3. Takže to si pak koupíme. No nic, já jsem si tady koupila růžu zmrzlinu, už nevím, co to je za příchuť, ale tady se dává ta základní, která vlastně nic nestojí a když prodáte jednu zmrzlinu, dostanete jeden coin, takže 10 zmrzlin je 10 coinů. Tady se nám spajnou i růžu. Hej, to jsem tam chtěla dát já. O, za 8. Takže tady máme, jak tak vidím, obě dvě barvy. Tahle ta typka mi je bere hrozný. Ale já mám jenom růžový a růžový už tady nejsou. No, takže prostě pointou je chodit, dávat zmrzlinu a kupovat zmrzlinu. Což tady vidím, to musím říct, že je fakt hezký prostředí. Určitě mi můžete napsat do komentářů, jestli jste to už hráli. O, tenhle ten i chodí. Jestli jste to hráli a jak se vám to líbilo. O, tady má i nějaký hustý. Vidíte to? Tak to fakt tady asi nestínu za tenhle ten díl. Sakra, trošku, jo, já můžu i běhat. Se shiftem se běhá lidi. Takže tak, aspoň je to rychlejší, že jo. Nechodíte jak slimáci. Ale jdem si zase koupit opět růžovou za 10. Teda 10 zbreslin růžový. Jdem to zase prodat. Venda, ten se mi někde ztratil. Jasně, tady se nám i objevují. Tady jsou nějaký červený, ale já mám zatím růžový. Takže tady, tady, tady. Je strašně roztomilý, jak jsou ty panáčci každý jiný. Černý, bílej, blondětý, hnědý, černovlasej. A jak krásně děkujou. To je strašně roztomilý. Ještě každý má jiný ten hlas. Oh. No a tady si máme poslední dva a zase opět si jdem pro zmrzlinku. Naštěstí je fajn, že stále jakoby si všimnete, už máme 160 a předtím se měli nějakých 120, 30 řekněme, takže stále nám to vydělává. Takže jdeme opět na ty růžový a doufám, že teďka už bude mít 200, takže si koupíme větší tácek. No a teďka jsem chtěla mluvit na Vendu a nemůžu, protože OK, slyší mě, ale pak byste ho neslyšeli vy. Tak bohužel ještě na tácek nemáme, máme pouhých 190 a my potřebujeme 200, což teoreticky, teďka bychom si mohli koupit tyhle tu základní, takže bychom vůbec neprodělali a jenom bychom rozdali 10 zmrzlin a bude mít 200, takže rovnou si to i koupíme. A to mě napadlo fakt dobře. A už, můžem. Jdem si koupit větší. A vlastně my nebudeme mít na zmrzliny, teďka mě napadlo. Nevadí, to vyřešíme. Tak jo. Ne, tak ne, my máme 200. Co, stovka se nám vrátí? No, to mi můžete říct, co se vlastně teďka stalo, že? Ale asi s tím počítali, že když někdo našetří 200, tak to rovnou vyfásne. A nebude kupovat, nebo takhle. A tak nebude mít peníze. Takže teďka už máme 20 růžových, což bychom si pak mohli zkusit. Trošku ještě našetříme a pak si zkusíme koupit jinou příchuť. Což není špatný nápad, že? Vlastně jsem si to vždycky mohla vzít, jdem si ještě pro tu klasickou bílou, že bychom to vzali jedním vrzem, i když se mi tam spawnujou ty malý, nebo ty základní, tak proč toho nevyužít? Jo, už mám 64, jo, nějak hodně, nevydělává mi to nějak hodně, 8, ne, 8x8 je 64, tak v celku. Jo, my můžeme i takhle, že jo, nakupovat, teda prodávat, já bych furt něco nakupovala, hrozný. Aj so krýma. To je tak blbý. Ještě 3 a 3,
O, tady máme bílá, růžová, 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 bílá. A ještě potřebuji jednu bílou. Bílou. No jest, taky se berem dáma. O, už máme fakt hodně, takže zkusíme. No, tady bychom to prodali. Zkusíme si ještě koupit hezky klasika růžový, čokoládový, ale já nevím, kde se čokoládový nakupujou. Ale to zjistíme. Aha, já 10 nemůžu, protože na to nemám. Tak nakoupíme co nejvíc, jo. Super. A jdem prodat růžovou a jdem najít hnědou. Typu, že to bude tam, ale jdem se říct zbavit té růžové. Jdem hledat hnědou. Sice ok, mohla bych koupit zase, ale mě fakt zajímá, kde je ta hnědá. Tady je červená, ne? Nebo jsem barvoslepá, nejsem. Že to je... Oh, ne, je tady i hnědá, hustý. Za 20? No tak teďka už jdem už jenom na tý, na hnědý. Ale málo jich tady. Málo, málo. Já chci hnědou. Hm, to se moc nevyplatilo, co? Ne, tady hnědá. Super. Hnědá, hnědá. Mně se celkem ta hnědá ztrácí mezi tou červenou a mezi tím hnědým nevím čím. Hnědá tady není, takže o, hnědá. A mohli bychom si i pár koupit pár červených, pokud už teda můžem, chápem temně, protože. A hnědá, to je takový to, najdi hnědýho. Jdem pro červenou. Jdem pro červenou, ať tady nech běháme jenom dokola, už by mi asi trošku hráblo. Máme 200, tak to už není celkem špatné. Takže jdem hezky pro zbytek červený za 45 čery. To si taky koupím. Jej, já už nemám. Tak koupím ještě jednu cajku. Jaký tam jsou ještě barvy? Aha, bílý, no. Tak to si asi hodně si myslím, že drahé. Za 25, no tak na to nemám. Nevadí, 4 a 4, tak by nám mohli aspoň něco vydělat, což teoreticky bychom mohli další koupit. Hele, hnědá, vidíte to? A hnědá, červená, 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 už nemám červenou. Hnědá. No, celkem mě to baví. A zase hnědou nevidím, ale vidíte ty prachy? Oh, bomba. Tamhle tam je zelená, červená, hustý, tak tam se taky podíváme. Ne, nejdřív jdem něco teda koupit. Asi bych vzala se s tu červenou, protože ta červená je fakt dobrá a nevím, kolik nám to teda dávalo. To nevadím. Ale jdem si koupit červenou, hnědý se zbavíme, ta se moc nevyplatí. Takže červená, už to máme. Nevadí. Tak jdem hezky si vydělat věci, pak si půjdem zase koupit něco a koukneme se tamhle, ať taky z toho něco máme. 68, to je hodně. Ale hnědá. A tady další. A máme pohnědý. Super. Hej, tam jí vzala. Potvora. Aha, já už něco mám. Tak nic, jdem si pro zmrzlinu. Máme 523, což je fakt dobrý. Možná bychom na teoreticky mohli mít na 10 červených. Já nevím, za kolik je, ale to asi ne. Za 45 tak máme. Super. Ha. Koupíme ještě pár červených, že jo, jednu, no, aspoň něco. Ježíš, Mara, který ocasník tady dělá ty hnusný zvuky. Boha. A kdybyste měli nějaký nápady, nějakou vychytávku na tu... Ježíš, Mara. Já mu asi jednu vlepím. Tak určitě pište do komentářů, jestli... prostě, jak to hrajete vy, nebo jakoby, jak se vám vede. Ježiš, Hamara. Lidi, fakt teďka bych úplně ho zaškrtila tou... Ne, já bych ho narvala do pusy tu zmrzlinu, ať už je sticha, nebo do těch trysků, nebo co to má. Ok, 10 a 7, jdem se podívat teda dozadu, jak to vypadá. Protože jo, tamhle mám ještě fotbalový hři... Ježiš, musí furt za mnou líst. Lidi, fakt tohle úplně nesnáším, věřím, určitě má normální jméno. Lidi, když budete chtít s náma hrát, jo, tamhle, tam nechci, tam je zelený. Tak ok, ale ne, že prostě tam budete furt dělat s prnutím takovýhle kraviny. Chtěla jsem říct horší slovo, jo, upřímně. Ale nebudu fakt jako sprostá, ale... já nevím, co říct, protože to je fakt jako otravný. Jste v klidu hrát, já si myslím, že nejsem jediná, koho to fakt jako že štve. A nedělejte to, trochu přemýšlejte. Má to být prostě hra, u který si fakt jako oddychnete, odpočinete,
Není to nic těžkého, prostě jenom chodíte a klikáte, ale že za váma chodí nějaký s promotím idiot a pouští takovýhle šílený zvuky. Chápete mě, že jo, určitě. No nic, jdem si koupit další zmrzku. Oho, já mám 1100, to je hodně. A jdem samozřejmě koupit, sice tady je. Zkusíme koupit zelenou? Teda pokud jí mám, že jo. Sice mohla bych si koupit Johnovej tácek, ale mně se celkem líbí jenom ty tři. Jdem si kouknout, kolik stojí zelená, když tak si koupíme zelenou. Zelená stojí 75, ale nás 10 jich máme taky. Takže koupíme 10 a pak zbytek, což máme 5. Super, kouknem na fotbalový hřiště, kde jsme ještě nebyli. A ne, musím si vypnout ty zvuky na sluchátkách. Ah, krásné ticho teď. Prostě, what the vole. No nic, jdem si hezky podívat tady hezky na zelenou. Je tady i žlutá a nějaká oranžová, vidím dobře, asi jo. No, trošku mě teďka zajímá, kolik budem dostávat. O, 113, to je dobrý. Ale moc zelených tady není. Nevadí, a ještě tady máme dva krásně. Ještě tak si počkáme, že jo. Chvilku si počkáme, se mi hezky naspawnujou zelený. Sice, ne, jdem do města, ještě jdem do města a ještě někde. Jo, tady jsou ještě takhle, tam je modrá, žlutá, teďka nevidím. No, je tady toho strašně moc, takže fakt hodně místa a kdybych měla vrtuly v prdeli, tak mu uteču a už se schovám a vůbec nechodím okolo něj. Bohužel nemám. Musím to trpět, ale už mám vyplý zvuky. Ok, teďka se zbavím ještě třech zmrzlin a jdem si nakoupit další zelenou a máme 1700. Jdem si zkusit koupit i tou banánovou a zbytek dokoupíme těma zelenýma a jdem na fotbalový hřiště určo. Se mi to tam bude trošku trvat, že jo, takže se za chvilku zase uvidíme. A jsme na fotbalovém hřiště, máme tady krásný, oho, 180 dává banánová zmrzka, to je dobrý. Ty barvy jsou strašně krásný, prostě jaký ta neonová, strašně ským. No, ale já si myslím, že teďka jak to všechno prodáme, tak bysme se mohli potenciálně kouknout na tác, protože absolutně nevím, kolik to stojí a aspoň to zjistíme, že? Ale já chci žlutou a zelenou. Zelená, žlutá, no. Dobře, už jsem sticha. Ha, zelená. Máme 2000, řekněme, že 600, o, super. Jdeme se podívat na tác a myslím si, že určitě u této hry se podíváme určitě do druhého dílu někdy, protože fakt mě to celkem i chytlo, že to je takový, že to prostě, víte, že já, kdo na mě kouká, tak víte, že já se strašně stěžuji, jak je to pomalý začátku, což tohle to není a vydělává to fakt hodně a asi i natočím druhý díl, protože se mi to fakt líbí. Jdeme se podívat na ten tác a asi tady ukončím to. Takže určitě napište do komentářů, jestli chcete druhý díl. I když na to koukat nebudu, já se stejně natočím, ale napište to tam. 2000? Proč jsem to nekoupila už? Ha. Máme novej. A jo, tady jsme dostali ty peníze, a už to vím. Nejdřív dokoukejte do konce toho dílu. No nic lidi, já si tady udělám poslední fotku a to bude moje miniatura a tady to ukončím. Mám krásný boxík, kde se mi vyjde 5 zmrzlin, 853, to něco koupíme, že jo? A pak začneme zase prodávat a určitě bude druhý díl, takže se mějte krásně, doufám, že se vám to líbilo a uvidíme se u dalšího dílu, takže ahoj!